Traktor. Tady bude tam bude dost už. A není, je sucho, ne? Je sucho. Ještě můžeš, ještě můžeš zkusit kousek. Už to nejde dolů, už nejdeš dolů, máš kola stejně vysoko furt. Nejdeš dolů už. To byl, jako byl prostředek, no. Tak zkus na kolo a stop. No, jde to pod vodu. A možná, zkus ještě kousek, ne? Doprava otočka. Já mám přerobit. Víč, jak se to celé jíbe, vole. Ty světla. Daj do toho trošku, ať jdeš tam. Už bulka? Jo. To je to, co jsem chtěl vidět. To je jak 12 hrné, to vole. No, a už to jde nahoru. Co to? Nejde to nahoru. Ty, tam bych chtěl teď dát ten kurd, ale nebo tam někdo z vás prostě poleze do té vody. Se to dá už teď. Hej, ale to potí poteče. Ne. Teď už to je rovné, ne? Na je to. Už řekl saš, Don? Bacha, no, tam si na kraji. Daně, počkej. Pojď dopředu. Zjíždíš. No. Nebo, nemáš ani celé kvůl pod vodou. Ale cítíš na nohách, bo to je ten zvuk. No, to je maximální podobně, řekl, jo? Tam je? Pomalu, ale pomalu. Víc tady, kruda, na tu stranu. Pojď ven a otoč to. Pojď ven a otoč to. No? Už ani klíňák není slyšet. Jak zdechnem o to, tak co? Tak už to nenatočíš. Skoro. To byla to pána, že jim byla fajně. To je bomba. A zpátky pojedeš rychleji, má... Ne, ty by se to nalilo pod to. To bude nějak tak hluboké. Už jde nahoru, tam ještě lepší. Mám vody až v balce. Řekl ti někdo si uprostřed řeky? Ty si přijde, že by šla nějaká vlna. A jo, dobrý. To už půjde nahoru jenom. Takže pro všetci to malo, protože to točíme zpátky. To už jo. Teď už jo. Jo, jak voda, voda. No, vidíš, jak piští a za chvíli to přejde. To je dobré, vidíš, že tady jde. Radíme. Tam je! Pojď tady! Tu, tu, tu. Ty vole! Ale krásně mluví tady! Martina, zběre na výlet lodí! Dobrý.
Já mám kocápku náram, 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 kocápku náram, náram, no. Doprava!
umývám. Jo.